Ahoj, vítám vás u dalšího dílu Kecala. Dneska jsem se dostal na Plzeň zastávku, kde byl charitativní bazárek a ukázal se tu Honza Drobný. A je zajímavý v tom, že cestuje taky a cestoval se psem Tekim. Tak jak by ses charakterizoval, jak by ses představil ve 3 větách? Záhodná otázka. No, asi bych začal tím, že lidi, co mě neznají osobně, hlavně na sociálních sítích, tak se asi principiálně v tom, jak mě vidí, dělí na takové 2 základní skupiny. A ty jedny mě pomlouvají a kydají na mě hnůj, který není pravda. A druhý mě pomalu až vzývají a pomalu svatořečej a to taky není pravda, bohužel. Já bych řekl, že jsem prostě jenom člověk, který si mockrát v životě namluvil hubu, udělal strašně moc chyb. A v době, kdy už se to navršilo do tak neúnosné míry, že po všech stránkách, včetně zdravotních, a jsem byl opravdu zralý na kulku do hlavy, tak jenom protože to odporuje mému přesvědčení a taky proto, že bych neopustil svýho psa, tak jsem se prostě, jenom jsem to nevzdál a začal jsem hledat cestu a tu cestu jsem našel tím, že udělám životní restart na druhém konci světa, i když jsem neměl peníze, i když to byla první cesta mimo Evropu a táhnul jsem sebou starýho, pochroumanýho pitbulla. Na první cestu si vzal svýho psa, což vlastně, jak vím z přednášky, tak bylo stěhování. Tak a on ještě navíc, já jsem se ho kdysi ujal a s pochroumanou nohou, v době, kdy už byl starý, tak už měl pochroumaný v nějaký řetězový reakci v podstatě všechny, podle veterinářů už tady neměl být. A protože já tenkrát neznal nikoho, kdo takhle cestuje se psem, já jsem dneska v té určité komunitě jako pro ty lidi, jako řekněme nějaký příklad, že to jde, a nebo se na mě obracejí pro rady, tak já nic takového neměl. A na ambasádách a všude možně, na ministerstvech jsem koukal jak na úplného magora a slovo nejde bylo to nejčastější, co jsem slyšel. A na to ty jdeš, to je tvoje doména. Takže řekl bych, že prostě žádný švětec, naopak člověk, který podělal, co jen mohl, ale mám tu vůli překonávat překážky, mám vůli vidět cestu a řekněme s odpuštěním, že mám koule jít do věcí, do kterých jen tak nikdo nemá. No. To je krásný. Z tvých cest si napsal knížku Vždy je cesta, což je přesně to, o čem si povídáme. Aneb Ztracený bílý muž a pochroumaný pes napříč kontinentu. Kolik kontinentů si navštívil? 3 kontinenty. Tak... Včetně Evropy, ale. Včetně, takže 2. Takže, a potom ty další byly Latinská Amerika a Asie. No, Tajsko, Peru. Nebudeme úplně rozebírat, co všechno je v knížce. Tu si určitě kupte. Já jsem byl na přednášce, ta sama o sobě byla poutavá, přestože byla směrovaná víc na komunitu lidí se psama. Protože jsme byli na charitativním bazárku pro psy. Ale co bych vypíchnul, co se mi moc líbilo, ty jsi říkal, že napsal si knížku a to je vlastně věc, která tě nějakým způsobem teď bude i živit, ale musí tě bavit, uživí a musí tě bavit. Tohleto téma se mi líbí. Taky si říkal, že si plníš sny cestováním. Jakým způsobem tě napadlo si tyhle věci propojit? Nevyrazil jsem do světa, že z toho vznikne kniha. Jo? A vlastně to, na co jsi se ptal, to je hrozně zajímavá otázka, děkuji za ní. A je to vlastně několik věcí jako dohromady. Jo? A v podstatě i tím ta kniha začíná, ta kniha má 39 stran úvod, což zní hrozně. Ale i samozřejmě jsem slyšel několikrát, nejde od těch odborníků, že takhle knihu nepište, to nikdo nebude číst, to už to úvodem je odradíte. Musím říct, že kniha ještě před slavnostním křtem bez jediné placené reklamy je vyprodaná. Já mám posledních pár kousků u sebe, které jsem stáhnul. A já jsem jeden dostal, heď. Nicméně bude teďka dotisk, to se nebojte, jako, ale objednávejte u mě, dostanete to i s věnováním. A vlastně ten důvod, proč to říkám, tak je ten, že těm lidem se to líbí, to by to asi jinak nekupovali. A píšou mi každý den, jak se jim to líbí, co jim to dává a obrovsky se jim naopak líbí ten úvod. A ten důvod, proč já to... No, co v něm je. Jo. A ten důvod, proč já to říkám, že v tom úvodu na těch 39 stranách vysvětlu to rozpoložení, ty okolnosti a ty situace, které mě k tomu životnímu restartu vyhnaly. To není osobní zpověď, o to tam vůbec nejde, ale aby vynikly ty poselství toho příběhu, tak je potřeba uvést ty lidi do všech souvislostí a kontextu. A oni to byli lidi, kteří mě přiměli tu knihu vydat, protože vlastně sledovali někde na sociálních sítích nějaký fotky, videa. Publikoval jsi z cest? No ale tak z začátku pro kamarády, já jsem z začátku měl jenom 200 lidí na Facebooku, dneska tam mám v součtu na těch 2 profilech vlastně 5000 skoro, jo. Ale já nepřijímám každýho úplně, jako musím říct, že filtruju jako rasistický a tohle věci, když někoho vidím, tak to jde rovnou pryč, to jako nepřijímám ani. A nebo nějaké další věci, které tady nechci rozebírat. Nicméně říkám to z toho důvodu, že vlastně celý ten vývoj, ta kniha a ten projekt, který tím dneska vzniknul, tak vlastně všechno kopíruje to, co mi ty lidi říkají a co jim to dává a jako
co jim to přineslo. A já vlastně, to je to, co mě naplňuje, to je to, co mě na tom baví. Ale já jsem to takhle měl vždycky, akorát bohužel to bylo rozdělené. Buď to jsem dělal věci, které mě bavily, jako motorky, a tím já jsem se jako i roky živil, ale takže mě to moc neživilo, protože děláš něco, co tě baví, jak to děláš spíš pro tu zábavu. A samozřejmě dělal jsem rok i charitu, ale to jsem málem sám chcípnul hlady a to není úplně zdravý pomáhat druhým, takže samotně tě to zabije. No a tak jsem vždycky chtěl dělat něco, co mě bude bavit, těšit, naplňovat a ještě se uživíš. No a nicméně jsem teda samozřejmě strašně rád, že se mi to vlastně povedlo, ještě není úplně vyhráno, ale zdá se, že to opravdu se lidem líbí, co píšu i jak píšu a všechny ty činnosti kolem. A já ze sebe nedělám žádného světce, já vždycky zdůrazňuji a říkám, že i když, protože Teky byl zachráněný, Megy mám teďka zachráněnou, pomáhám různě tejraným jiným psům, tak já vždycky všude zdůrazňuji, že nejsem žádný světec, že já to dělám ze zištních důvodů. Mě to baví, mě to naplňuje, mě to těší, já se seznamu s úžasnýma lidma, já chodím na úžasné místa, dozvídám se fantastické věci, někam mě to posouvá, nějak mi to rozšiřuje nějaký můj rozhled a nadhled, i zdravý sebevědomí, co si budeme povídat, dělá to dobře, byť ego není dobře, ale dělá to dobře i týmu ego ješitnosti. Prostě, a já vždycky každému říkám, zkuste to. Když to budete dělat výhradně pro sebe, a kdyby všichni dělali dobro pro druhý, jakože je to baví, těší, paráda, bylo by na světě netýp. Takže já jsem samozřejmě hrozně rád, ale ten důvod, proč to říkám, že ta kniha rozhodně není ani psí, ani cestovatelská, byť je tam pes a je to ve světě, ale ani byť má duchovní podtext, tak koho tyhle ty věci nezajímají, tak lidi mi píšou, že jsou to smějou, jako já jsem chtěl, aby to bylo zábavný, ne jako poučný nebo poučovatelský, nebo nějak jako v tomto směru, ale zároveň, proč to říkám, ale tak má poselství. Mnoho různých poselství. A třeba jedno z těch poselství právě je, že já chci právě ukázat, že lidi jak škatulkujou, tak si prostě myslejí, že buď to dělají jako věci, které je baví, anebo věci, které jim vydělávají peníze. A nebo že někteří dělají dobro, ale to jsou vlastně ty divný. A pak jsou ty, kteří jako mají tu kariéru, ty jsou ty vážený, ale zase vlastně to. A já chci jako, propojit tady je to taková moje nejvyšší ambice, kterou bych jsem tím chtěl dokázat, že já bych chtěl, aby ten projekt vydělával takový peníze, že bych i svým bohatým kamarádům, kteří jsou materialističtí sobci, bych řekl, podívej se, ty si huntuješ zdraví, nemůžeš se na sebe podívat do zrcadla a máš to stejný, co mám já, v něčem, co mě baví, těší a naplňuje, ještě tím inspiruju druhý. Ale částečně jsem mi tím odpověděl i na to, co bych se teď zeptal, ale zeptám se ještě spíš z toho důvodu, že mně se líbí ty myšlenky, jakoby, co zatím děláš a že podporuješ i nějaký další projekty. Kdyby jsi vybral 3 nějaký věci, na které jsi fakt hrdý, že podporuješ a čemu to pomáhá, co to je, aby to ostatní slyšeli a třeba se nějak mohli zapojit? No, já bych nechtěl samozřejmě něco vypíchávat víc, protože pak to trošku je, že ty ostatní ale zcela určitě bezesporu obrovsky bych chtěl vlastně vytáhnout tady organizaci Rafael, která se stará o tejraný pejsky. A jak říkám, není to proto, že by ostatní byli něco míň, ale já ještě říkám organizaci, ale ona to je paní Iva Volková, která to vlastně dělá sama, samozřejmě dobrovolníci nebo dcera občas pomůžou, ale ona to dělá sama. A ona to dělá sama tím způsobem, že tyhle ty zbídačení, stejraný pejsky, to si neumí představit, co to je za osudy. Tak ona opravdu jako ta matka je tam celý dny, ona jim ošetřuje ty rány, ona jim vyklízí ty koce, ona je s nima ve dne i v noci, když je potřeba, jí pak kolikrát odcházejí pod rukama ty, kterým už se nedalo pomoct, nebo ona je u těch, kterým se podaří adoptovat do jiné rodiny. A musím říct, že ty si hluboce vážím. Obdivuju to, co dělá. Byl jsem párkrát u toho, kdy nějaký zbídačený, stejdaný pejsek se dostal do rodiny, je dneska šťastný. A navíc já si ještě i obdivuju, jí vážím o to víc, že já jsem se v charitě v jakýkoliv psí lidský setkal mockrát s lidma, který bohužel to nedělají s úplně dobrýma pohnutkama. Teďka nemyslím, že perou peníze nebo tohle, ale mají nějaký mesiářský komplex, něco si tím chtějí dokázat, myslí si, že pak budou lepší, kolikrát jsou takový arrogantní nebo i mezi sebou zapšklí, závislí. Ta Iva je fakt čistý člověk, ona to dělá opravdu srdce. Tak jak já jsem od začátku chtěl podporovat je, tak nakonec jsme se nakonec natolik přáteli, že ještě podporuje i ona mě. A je mi opravdu velkou ctí. A ještě se tě v rychlosti zeptám, prosím tě, Inka, jenom jestli Inka, to je zase, to je taky úžasná paní Olga Vilímková, s kterou jsem se seznámil v tom Peru. To je paní, která učí u nás na univerzitě, taky je průvodkyně a jak cestuje po světě, narazila na ty chudé děti bez rodičů a tak nejdřív zdarma jim dělala učitelku a pak přišla na tu myšlenku založit nadace Inka. Je to organizace, která nemá výplaty, nic takového a ona to vždycky založí, teď už je v Guatemala jinde a vlastně to vždycky předá těm místním a ona to dělá tím stylem, že chceš-li hladového nasytit, nedávej mu rybu a nauč ho rybařit. To je krásná myšlenka, to je krásná myšlenka.
Další věci najdete v článku pod videem, takže určitě přečtěte si, dejte tady pod videem like, nebo tady, teď si nejsem jistý. Ale klidně tady to může být jedno. Najdete odkaz i na Honzovo profil. Máš YouTube? Já mám YouTube, Vždy je cesta, ale ten zanedbávám, tam jsem dlouho nic nedal, ale nejlepší je více na naše stránky www.vždyjecesta.cz. Tam jsou vlastně i různý jiný rozhovory se mnou, kde se dozvědějí víc informací, ale současně tam jsou kde a koupit knihu a mimo jiné odkazy na sociální sítě, které máme. Super. A jsou tam nějaký bonusové fotky, videa a co se chystá, nechystá, co tyhle mít 2 nový pesaní. Teďka vyrážíme na roadshow po republice, vznikne z toho na YouTube takový dokument, jenom promiň, protože je hezký poznávat svět, ale já teďka jak jezdím tu roadshow po republice. Poznáváš republiku. Poznávám republiku a přišlo mi škoda se o to nepodělit, zvlášť když tyhle ty dva sledují vlastně Tekio fanoušci, tisíce fanoušků na sociálních sítích a protože se mnou Maggie a Savadý, tak mě napadlo, že vždycky tam, kde budeme, z toho něco natočíme a vznikne z toho takový to a bude se to jmenovat Z Maggie a Savadý poznáváme vlasti české. A protože letos naše krásná vlast slaví 100leté narozeniny, tak celá ta roadshow se jmenuje Cesta napříč 100letou republikou. Tak to je krásné. Aby to mělo trošku vlastenecký nádech a vždycky to promítání začnu tím, že řeknu takový ty základní milníky 1918, 39, 48, Seznámíš s historií? No, ono do zásadní milníky je současný 2018, ale to je zase na jiné téma. Dobrý, já ti moc děkuju, že jsi našel čas si popovídat. Sledujte náš YouTube, sledujte Honzovo sociální sítě, všechny, Facebook a zase u dalšího dílu. Ahoj. Já děkuju moc, mějte se krásně, ať se daří, ahoj.